Díky Pánu za privilegium se sejít. Jste statečný. I více, pokud jste cestovali z Levosic nebo z Jílové. Musím lehčíc, tak díky Pánu za možnost se sejít, uctívat a probírat. Dneska se vrátíme do studia listu Římanům. Konečně měli jsme docela velkou pauzu. Myslím si, že to bylo potřeba. Římanům je úžasná kniha, ale není to jednoduchý kázat, studovat i slyšet kázání z tohoto listu, což bude i vidět dnes ráno. Máme před sebou náročnější úsek, je to poslední úsek 10. kapitoly, což znamená, že ještě máme před sebou 11., což taky není jednoduchá, ale potom konečně budeme ve 12. kapitole, jak jsem vám řekl, tak budeme tam 10 let. Jo? Tak Římanům 10, verše před námi dnes ráno jsou verše 18 až 21, ale pojďme si přečíst tu celou 10. kapitolu ještě jednou. Úplně poslední možnost si to přečíst společně. Tak Římanům 10. Římanům 10. První verš, že Pavel píše: bratři, touhou mého srdce a prosbou k Bohu za ně, za Izrael, aby byli zachráněni. Nebo tím vydávám svědectví, že mají horlivost pro Boha, ale ne podle pravého poznání. Protože neznají Boží spravedlnost a místo toho usilují postavit svou vlastní spravedlnost, nepodřídili se spravedlnosti Boží. Vždyť Kristus je konec zákona ke spravedlnosti pro každého, kdo věří. Mojžíš ve starém zákoně píše o spravedlnosti, která je založena na zákonu. Člověk, který je bude činit, bude z nich živ. Avšak spravedlnost založená na víře mluví takto. Neříkej si ve svém srdci, kdo vystoupí do nebe, to je jako přivést Krista dolů, nebo kdo se stoupí do propasti, to je jako vyvést Krista z mrtvých. Ale co praví? Blízko tebe je to slovo. Ve tvých ústech a ve tvém srdci je to slovo víry, které hlásáme. Vyznáš-li svými ústy Pána Ježíše a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Srdcem se věří ke spravedlnosti a ústy se vyznává k záchraně. Neboť písmo praví, každý, kdo v něho věří, každý v Krista věří, nebude zahanben. Není rozdílu mezi Židem a Řekem. Vždyť nade všemi je týž Pán štědrý ke všem, kdo ho vyzývají. Neboť každý, kdo by vzýval Pánovo jméno, bude zachráněn. Ale jak mohou vyzývat toho, v něhož neuvěřili? A jak mohou uvěřit v toho, o kom neslyšeli? A jak mohou slyšet bez toho, kdo hlásá? A jak mohou hlásat? Nebyli posláni? Jak je napsáno, jak jsou krásné nohy těch, kteří zvěstují pokoj, těch, kteří zvěstují dobré noviny. Ale ne všichni uposlechli evangelium, neboť Izajáš praví: Pane, kdo uvěřil naší zvěstí? Víra je tedy, že ze slyšení zvěstí a zvěst skrze slovo Kristovo. Já však pravím, což neslyšeli? Ovšem, že slyšeli. Do celé země pronikl jejich hlas, do nejzastých končin obdíleného světa jejich výroky. A ptám se však, což to Izrael nepochopil? Už Mojžíš praví: vzbudím ve vás žárlivost na národ, který není národem, proti národu nerozumnému vás pobudím k hněvu. A Izajáš odvážně říká: dal jsem se nalézt těm, kteří mě nehledali.
Dal jsem se poznat těm, kteří se po mně neptali. O Izraeli však říká, po celý den jsem vztahoval své ruce k lidu neposlušnému a odmlouvajícímu. Pane Bože, jsi skrze apoštola Pavla nám poslal tento text. Ty chceš, aby církev v dnešní době pochopila to, co je zde napsáno. A víme, že církev i po světě je chudá, protože často nerozumí písmu a nebere ho vážně. A proto, Pane, s pokorou tě prosíme, abys nám otevřel oči, abychom byli bohatí v Kristu, abychom porozuměli tomu, co jsi nám poslal, a abychom, jak to dnes se modlil, abychom žili podle toho. Děkujeme ti za Ducha Svatého, který v nás přebývá a pomáhá nám, abychom mohli rozumět písmu a žít životy v souladu s tím, co jsi napsal. Děkujeme ti ještě jednou, že jsi s námi. Buď osláven mezi námi. Amen. Jednou z největších bolestí v životě věřícího je, když ti, který má nejraději, odmítají evangelium. Je to těžké, když vidíš, že člověk potřebuje finanční radu, potřebuje možná pomoc zdravotní, že můžeš jim nabídnout něco, co může jim pomáhat a možná i změnit života. Ale nejbolestivější ze všech odmítnutí je, když lidé, kteří máte nejraději, odmítají naslouchat evangeliu a v některých případech se k vám kvůli vaší víře dokonce chovají nepřátelsky. Vím, že mnozí z vás přesně vědí, o čem mluvím. Váš nejlepší přítel vás neposlouchá, váš manžel vás považuje za blázna nebo blázny. Vaše děti vám už nedovolí mluvit o člověku Ježíši Kristu. A vaše srdce je naplněno nejsmírným smutkem, neutají a žalem. A to je přesně, jak se cítil Pavel, apoštol Pavel. Pavel měl zlomené srdce kvůli svému lidu, který miloval. Dříve jsme studovali to, co sám napsal v Římanům 9, 1 až 3. Mluvím pravdu v Kristu. Nelžu a dosvědčuje mi to mé vědomí v Duchu Svatém, že mám velký zármutek a neustálou bolest ve svém srdci. Přál bych si, abych já sám byl zavržen od Krista místo svých bratrů, svých příbuzných podle těla. Měl úplně zlomené srdce, protože jeho vlastní lid odmítl Krista a byl na cestě do pekla. I když ale Pavel měl zlomené srdce, neměl v hlavě zmatek. On dobře věděl, co se děje. A vlastně nám pomáhá lépe pochopit, proč mnozí odmítají uvěřit a přijmout zadarmo dar evangelia. V kapitolách 9 až 10 si Pavel klade otázku, proč většina Židů odmítá Krista. A dává 2 teologické odpovědi na tu otázku. První odpověď je v 9. kapitole. Většina Židů odmítla svého Mesiáše, protože Bůh jim podle své moudré a svrchované vůle neprokázal milosrdenství. V pravdě, kterou pro nás může být velmi těžké plně pochopit. Bůh skrze Mojžíše říká, smiluj se nad kým se smilují a slituj se nad kým se slitují. Bůh je ve spasení svrchovaný. A Pavlův teologický závěr z tohoto výroku o boží svrchovanosti při spasení je stejně jasný.
verš 16, 2. kapitoly. Nezáleží tedy na tom, kdo chce, ani na tom, kdo běží, ale na Bohu, který se smilovává. Bůh je naprosto svrchovaný v spasení. A pokud je to pro vás těžké pochopit Boží absolutní svrchovanost ve spáse, tak vraťte se zpět a pozorně si přečtěte tu 9. kapitolu. Neříkám, že bude jednoduchý, ale Pavel chce, abychom pochopili, kdo je svrchovaný ve spáse. Ale není to jediná odpověď, kterou Pavel nám dal. Boží svrchovanost však není jedinou odpovědí na otázku, kterou nám Pavel dává. Proč většina Židů Krista odmítá a proč i další lidi odmítají. 10. kapitola nám dává druhou stranu téže teologické mince. Proč Židé odmítají věřit? Protože nechtěli. A nechtějí. A proto je to paradox. Bůh je při spasení svrchovaný, ale člověk je za to zodpovědný. Tomuto tajemství nemůžeme plně porozumět, můžeme se mu však podřídit a uctívat našeho Boha, který je ve všem moudrý a dokonalý. A proto Pavel dnes ráno chce, abychom se dívali na tu lidskou zodpovědnost. Ve verších 18 až 21 nám Pavel vysvětluje neomluvitelnou nevíru Izraele. Tyto verše uvádějí 3 důvody, proč většina obyvatel Izraele odmítala a stále odmítá Ježíše jako svého pána a spasitele. A jak uvidíme, v mnoha ohledech jsou výmluvy, kterým Pavel čelil a které odmítl, často stejně, jak slýcháme i my. Lidi mají stejné výmluvy dneska i tady v Čechách. První falešný důvod, prázdný důvod je tohle. Já jsem nikdy neslyšel. Verš 18. Já však pravím, což neslyšel Izrael? Ovšem, že slyšeli. Do celé země pronikl jejich hlas, do nejzázších končin obdíleného světa jejich výroky. To je Pavlova odpověď. Pokud znáte starozákonní písma a znáte žalmy, pak poznáte, že Pavel zde cituje z žalmu 19. Je to skvělý žalm. Nebesa vyprávují Boží slávě, obloha vypovídá o díle jeho rukou. Den dní vylévá řeč, noc nocí sleduje poznání. Není to řeč, nejsou to slova, jejich hlas není slyšet. Do celé země proniká jejich zvuk a jejich výroky do končin světa. Tyto verše hovoří o tom, co teologové nazývají všeobecné zjevení. Všeobecné poznání. Všeobecná pravda o Bohu, která je viditelná v každé době, na všech místech a všemi lidmi. Důvod, proč každý člověk ví, že je Bůh, a důvod, proč každý člověk ví, že je Bůh, který je moudrý a dobrý a mocný, je kvůli tomu, co vidí na vlastní oči. Nikdo nemůže říci, nevěděl jsem, že existuje všemohoucí a dobrý Bůh, protože jeho moudrost a moc je vidět všude, je všude vidět. Ale otázka je, proč Pavel zde používal takový verš v souvislosti s nevěrou Izraele. A myslím si, že odpověď zní, že tento verš používá v aplikačním smyslu. Řekl, že stejně jako se poselství obecného zjevení rozšířilo do celého světa, tak se po celém světě rozšířilo i poselství evangelia Ježíše Krista. Ve skutečnosti, když říká do celé země pronikl jejich hlas, teď to používá
jako aplikaci o apostolech, prorocích a evangelistech, kteří nesou evangelium po celém světě. Jejich hlas se nese po celém známém světě. Pokud se vrátíme do skutků, čteme v skutcích 1:8, jak Pán Ježíš řekl apostolům předtím, než odešel, a přijmejte duch a moc Ducha Svatého, který na vás přijde, a budete mi svědky v Jeruzalémě a v celém Judsku, Samářsku a až po nejzastší konec země. Ježíš Kristus chápal a chtěl, aby evangelium se rozšířovalo po celém světě. A chápeme, že evangelium už proniklo do Říma. A na konci listu Římanům Pavel říká, že chce přinést evangelium do Španělska. A musíme si vzpomenout, co Pavel řekl i na začátku, jak jsme studovali dávno. V Římanům 1:8. Především děkuji svému Bohu skrze Ježíše Krista za vás všechny, že se zvěst o vaší víře šíří po celém světě. Nebo Koloským 1:5-6. Pro naději, která je pro vás uložena v nebesích, o ní jste slyšeli již dříve ve slovu pravdy evangeliu, jež k vám přišlo a jako na celém světě přináší ovoce a roste. A znovu Koloským, v stejné kapitole, verš 23, Koloským 1:23. Zůstáváte-li v skutku na víře založena a v ní pevný, a nevzdálíte-li se od naděje evangelia, které jste slyšeli, které bylo hlásáno v celém stvoření. Pavel jasně chápe, že to neznamená, že už každý kontinent měl a slyšel evangelium, nebo že každý člověk už slyšel evangelium. Je to hyperbola. Chápal, že toto poselství bylo sdíleno a šířeno. A ještě se šířuje všude. A jak by se mu nemohl šířit? Pavel chápal, že nejdůležitější a nejúžasnější zpráva ze všech je o Ježíši Kristu. Že jeden člověk, který žil dokonalým životem, jediným člověkem dokázal nahradit hříšníky a postavit se před svatého Boha jako jejich zástupce. Jeden skutečný člověk, který skutečně se narodil, který byl skutečný mimino, který žil v Nazaretu, který studoval, učil se, mluvil hebrejsky, řecky, slovil jako tesař. Písmo říká, že tento člověk vzal na sebe lidský hřích a dobrovolně zemřel místo nás. Že jeden člověk zemřel pro všechny. Že sám vzal na sebe moje hříchy, tvoje hříchy a zemřel osobně. A každý, kdo uvěří, nezahyne, ale bude mít věčný život. Pavel říká, že tato zpráva se rozšířuje a musí se rozšířovat všude po světě. Je to nejdůležitější zpráva ze všech. Podle toho jsme poznali lásku, že on za nás položil svou duši. 1. Janův 3:16. Nebo tak miluje svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Nejdůležitější zpráva ze všech. A Pavel zde říká, že Židé nemohli říct, neslyšel jsem. Jestli pohané v Římě slyšeli evangelium, určitě Židé ho slyšeli taky. A proto aplikace je jasná. Pro ty, kdo neslyšeli evangelium, je nutné co? Je nutné, abychom jim přinesli evangelium. Ale v okamžiku, kdy člověk uslyší evangelium, bez čeho je? Je bez výmluvy.
Pokud jste dnes ráno tady a odejdeš bez pokání, bez víry, nikdy nebudeš moci říct, já jsem nikdy neslyšel evangelium. Já jsem neslyšel o Ježíši. Já jsem neslyšel, že jsem hříšný. Já jsem neslyšel o Boží lásce. Já jsem neslyšel, že Bůh mě má rád, že poslal svého jediného syna za mě. Já jsem neslyšel, Ježíš čelil Božímu hněvu za hříšníky. To jsem neslyšel. To nemůžeš říci. Protože osobně jsem vám to řekl. A myslím si, že to platí nejenom pro lidi tady, ale musíme znovu se dívat na tu situaci tady v Čechách. Že miliony Čechů vidí křesťanství optikou katolické církve a proto odmítají Boha kvůli prázdným mýtům katolicismu. Ale jak dlouho měli Češi Bibli? Téměř 700 let. Od roku 1350 Češi měli a mají Bibli. Téměř 700 let je Boží slovo dostupné v češtině. 700 let. A nejenom, že měli Bibli 700 let, ale je zde v Čechách 5 celé kopií. Kralická Bible, Bible 21, český studijní překlad, slovo na cestu, ekumenický překlad. A v nové kralické verzi je dokonce celý nový překlad Nového zákona. To je minimálně 6 verzí Božího slova jen v českém jazyce. 6! A kolik lidí má doma aspoň jednu Bibli? A dokonce víme, že děti čtou Bibli i ve škole. A na jedné straně je to úžasný, ale na druhé straně je to hrozný. Protože nemají výmluvu. Nebudou moci říkat, já jsem to neslyšel. Neměl jsem možnost. Nikdo mi to neřekl. Ale Bůh řekne, dal jsem ti své slovo před 700 lety. Dal jsem vám 6 překladů. Měl si ho doma. I když setky a kulty překrucovali pravdu, mohli jste si přečíst písmo a sami zjistit, co jsem udělal já. Nemáš žádnou omluvu. A je další falešná výmluva. A to je, já jsem to nepochopil. To je přesně, co vidíme ve verších 19 až 20. Ptám se však, což to Izrael nepochopil? A jaká je odpověď od Pavla? Už Mojžíš praví, vzbudím ve vás žárlivost na národ, který není národem, proti národu nerozumnému vás pobudím k hněvu. A Izajáš odvážně říká, dal jsem se nalézt těm, kteří mě nehledali. Dal jsem se poznat těm, kteří se po mně neptali. Pavel nejprve zbořil výmluvu Žida, který říká, já jsem neslyšel. A nyní boří výmluvu Žida, který říká, já jsem nepochopil. Pavel jako by se díval dopředu chodbami času a přivádí nás do Boží soudní síně. A tam u soudné stolice stojí miliony Židů, kteří Bohu řeknou, nemůžeš mě odsoudit, já jsem to neviděl. A proto Pavel říká, helej, Mojžíš vám to řekl a Izajáš vás varoval. To jsou ty nejznámější, nejprestižnější Židy.
Mojžíš je bezpochybně jedním z nejznámějších Židů, možná i člověka v celé historii. Byl nástrojem, který Bůh použil, aby dal svému lidu zákon. A na vlastní oči viděl znovu a znovu nejen mocné boží zázraky, které se dělí pro jeho vlastní lid, ale téměř stejně zázračně viděl, jak samotný lid, který byl příjemcem těchto zázraků, reagoval přímou neposlušností vůči Bohu, který je miloval. A když se Mojžíš blížil ke konci svého života, znovu se díval dopředu a věděl, co udělá Izrael. A tak požadoval, aby se Izrael naučil píseň, kterou napsal on. Tato slova, které Pavel cituje, se nachází v Deuteronomii 32 ve verši 21. Nacházejí se v takzvané Mojžíšově písni. A poslechněte si, co Mojžíš řekl hned předtím, než je naučil tuto píseň. Deuteronomii 31, 26 až 29. Mojžíš řekl, vezměte tuto knihu zákona a položte ji po boku truhlí smlouvy Hospodina svého Boha. Bude tam proti tobě jako svědek. Vždyť já znám tvou vzpouru a tvou tvrdou šíji. Jestliže jste se vzpírali vůči Hospodinu nyní, když ještě žijí s vámi, tím spíše po mé smrti. Shromážděte ke mně všechny starší svých kmenů a své správce, abych k ním promluvil tato slova a povolal proti ním zasvětí nebesa a zemi. Neboť vím, a tady to je, co je důležité pochopit, neboť vím, že po mé smrti se jistě vrnete do schází. Odvrátíte se od cesty, kterou jsem vám přikázal a postihne vás v budoucích dnech zlo, protože budete páchat to, co je zlé v Hospodinových očích. A budete ho prorokovat k hněvu dílem svých rukou. To jsou jeho poslední slova pro svůj lid. Tvrdý dopis na rozlučenou. A právě v této písni Mojžíš citoval Boží slova. Vzbudím ve vás žádlivost na národ, který není národem. Proti národu nerozumnému vás popudím k hněvu. A Pavel v těchto slovech vidí proroctví, že v budoucnu Bůh vylije svou milost na pohany. Bůh předpověděl 1500 let před příchodem Krista na tento svět, že pohané, kteří žijí v tmě, budou sami povoláni do společenství s pravým a živým Bohem skrze evangelium. A místo toho, aby Židé řekli, helej, pohané přijali za svého Mesiáše, našeho Mesiáše, tak asi to máme dělat my taky. Ale místo toho, aby činili pokání a uvěřili, se hněvali. Reagovali naštvaně proti tomuto hnutí evangelia. A zejména proti Židům, kteří mu věří a kážou ho. A úžasné je, že Bůh splnil svůj slib. Mojžíš prorokoval, co se stane. A to se stalo. A evangelium se rozšiřoval a pohané ho přijali, uvěřili. A jak reagoval Izrael? Byli naštvaní. Pavel cestoval, hlásal evangelium v synagoze a jak reagovali? Byli naštvaní. A proto Pavel odešel, kázal na ulici. A co se stalo? Pohané uvěřili. A znovu, co udělal Izrael, když slyšeli, že pohané přijali evangelium? Řekli, tak to je úžasný. V žádném případě.
vzbouřili. Je to šokující, protože oni měli mapu. Měli vědomosti o tom, co se mělo stát už téměř 1500 let. A když se to stalo, měli jste zastavit a říct si, počkejte, toto proroctví, které vyslovil Mojžíš, já vlastně naplňuji právě teď. Toto proroctví mluví o mně. Já bych měl zastavit, poslouchat, činit pokání, uvěřit v Krista. A to není, co udělali. A o to Pavlovi jde. Říká svým židovským spoluobčanům, nemáte žádnou výmluvu, protože o tomto okamžiku čtete už stovky let. A Pavel říká, a nejenom vás varoval Mojžíš, ale Izajáš. Verš 20. A i Izajáš odvážně říká a řekl, dal jsem se nalézt těm. Teď Izajáš prorokuje Hospodinova slova. Dal jsem se nalézt těm, kteří mě nehledali. Dal jsem se poznat těm, kteří se po mně neptali. Znovu mluví o pohanech. I Izajáš dlouho dopředu prorokoval, že pohané, kteří nejsou součástí Božího svatého národa a kteří nepochází z fyzického potomstva Abrahamova, budou Bohem vyhledáni. Sám Bůh za nimi půjde s apoštoly a misionáři, kteří jim budou hlásat evangelium a získávat je pro spasený milostivým poselstvím, že Kristus položil svůj život za hříšníky. A celá Pavlova myšlenka znovu v tomto oddíle spočívá v tom, že pokud Bůh Židům dopředu řekl, co se stane, nemají žádnou výmluvu. Neměli. A dodnes nemají. Nemůžou říct, my jsme nevěděli. Nemůžou říct, my jsme nepochopili. Protože oni měli Mojžíše. Měli Mesiáše, měli Boží slovo a pochopili to, co říká Boží slovo. A do nás přivádí ke třetímu, poslednímu a skutečnému důvodu. Proč Židé odmítli a odmítávají evangelium? Skutečný důvod je, já jsem nechtěl. Verš 20. A Izajáš odvážně říká, dal jsem se nalézt těm, kteří mě nehledali, dal jsem se poznat těm, kteří se po mně neptali. O Izraeli však říká, po celý den, znovu cituje Boží slova, to jsou slova Hospodina, po celý den jsem vztahoval své ruce komu? K lidu neposlušnému a omlouvajícímu. K neposlušnému a omlouvajícímu. Bůh poslal evangelium do Samáří a uvěřili. Bůh poslal evangelium do Malé Asie a uvěřili. Bůh poslal evangelium do Galácie, na Krétu, do Říma a pohaní uvěřili. Ale jeho vlastní lid je neposlušný a tvrdohlavý. Neposlušný překládá řecké slovo apeitho. Apeitho, základní termín peitho znamená předsvědčovat. A tak apeitho popisuje někoho, kdo se odmítá nechat přesvědčit pravdou. Znáte toto sloveso apeitho? Odtud pochází termín apatický. Někdo, kdo se odmítá nechat dojmout, kdo odmítá reagovat. Apatický člověk ví, co by měl udělat, ví, co musí udělat, má znalost, má poznání, má porozumění. Ale nechce poslouchat. Nechce to udělat.
toho vyplývá, že přijetí evangelie nakonec není otázkou inteligence. Není otázkou porozumění. Je to, že člověk je v vzpouře a nechce činit pokání a podřídit se Stvořiteli. Nechce Boha poslouchat. Nechce tě poslouchat. Nechce slyšet evangelium. A nejsou jen neposlušní, ale jsou taky odmlouvající. Dvě slova, která tvoří tento řecký termín, jsou mluvit proti. Mluvit proti. Nejenže tedy odmítají přijmout pravdu, ale otevřeně proti ní mluví. Napadají pravdu, pomlouvají pravdu a často pomlouvají toho, kdo pravdu říká. A takové lidi znáte. Jak jsme o tom mluvili na začátku, vím, že máte zkušenosti, že si chtěl sdílet tu nejdůležitější zprávu s někým. A oni nechtěli. A nejhorší je, že možná nejenom nechtěli, ale i potom na tebe napadali. Začali si říkat, že ty jsi pitomec, že ty jsi hloupý. Že je rozlobili. Sdílel jsem evangelium se svým bratrem, když jsem čerstvě uvěřil. Řekl jsem mu pravdu. Určitě jsem to mohl dělat trochu líp. Kdo může sdílet evangelium dokonalý. Ale fakt si vzpomínám, že jsem mu to řekl v lásce. O několik týdnů později jsem se od své matky dozvěděl, že mě bratr nenáviděl. Nechtěl ani vůbec se mnou mluvit. Nechtěl mi ani to říct na vlastní oči. Nechtěl se mnou mluvit. Ale máma mi řekla, tvoje bratr tě nemá rád. Proč? Protože Boha neměl rád. Lidé se rozloubí, když jim řeknete pravdu. Řeknu vám, že jste mi líte. Budou se všemožně vymlouvat. Ale stejně jako u Izraele, skutečný problém, skutečný důvod, proč nevěří a nepřijmou Boží milostivou nabídku, není v tom, že by neslyšeli. Není v tom, že neporozuměli. Není v tom, že tebe nemají rádi. Je to v tom, že nechtějí činit pokání. Nechtějí se podřídit Bohu. Nechtějí pokleknout před Ježíšem Kristem. A proto Izrael nechtěl uvěřit. Ještě hlubší než pýcha a tvrdohlavost Izraele i pohanu je však, co tento text říká o Bohu. Po celý den jsem vztahoval své ruce k lidu neposlušnému a omlouvajícímu. Je to hluboký obraz obrovského trpělivosti a intenzivní touhy Boha potom, aby jeho lid činil pokání a obrátil se k němu. Znovu a znovu dali Bohu facku. Znovu a znovu sloužili modlám. Znovu a znovu vzali úplně všecko od Boha a používali to proti Bohu. A co udělal Bůh? Po celý den vztahoval své ruce k ním. Trpělivě v lásce čekal, aby činil pokání. Bratři a sestry, jsou pro nás v této frázi možná 3
aplikace, které si máme naučit. A první je, že Bůh touží potom, aby byli hříšníci spaseni. Bůh touží potom, aby byli hříšníci spaseni. Bůh ještě dodnes celý den vztahuje své ruce k lidu neposlušnému a omlouvajícímu. Bůh touží, aby lidi činili pokání. První list Timoteovi 2, 1 a 4 Pavel napsal především, tedy prosím, aby se konaly prosby, modlitby, výmluvy, abychom se modlili za nevěřící. Proč? Je to dobré a milé před Bohem naším záchráncem, který chce, aby byli všichni lidé zachráněni a přišli k poznání pravdy. Bůh je spravedlivý, Bůh je svatý, svatý, svatý. Bůh nenávidí hřích, Bůh soudí. Peklo je skutečné, ale Bůh je milostivý. Touží potom, aby lidi činili pokání. Touží, aby Česko uvěřilo. A říká, že každý, kdo by vyzval Pánovo jméno, bude zachráněn. Arcis Pro to říká takto. Pavel používá obraz Boha s rozvěřenými dlaněmi, jak prosí lidi, napomíná je, zve je, říká jim, aby k němu přišli. A nestojí tam jen na vteřinu, nejen na okamžik, ne na 5 minut kázání, ale celý den, celý týden, celý měsíc, celý rok, celý život tohoto člověka. Musíme, bratři a sestry, kázat o Bohu, který má natáženou náruč. Pomáhá nám, když se díváme zpět a položíme znovu otázku, kolikrát jsem musel slyšet evangelium já. Kolik lidí Bůh mě přišel nebo poslal předtím, než jsem uvěřil. Kolik lidí mi řeklo evangelium. Kolik dnů Bůh čekal. Bůh neposlal Markusovi jednoho člověka. Jsem poslouchal evangelium a nečinil jsem pokání a potom Bůh řekl konec. Nikdy nepošlu dalšího. Nikdy nebudeš mít další příležitost. To není, co Bůh udělal se mnou. To není, co Bůh udělal s vámi. Ale z milosti. Po celý den Bůh vztahoval své ruce k vám. Čekal a čekal a čekal. A proto musíme být my trpěliví s lidmi, kteří odmítávají evangelium. Musíme mít naději, musíme se stále modlit za ně. A pros Pána, aby jim otevřel oči, aby taky přijali milostivý dár evangelia. A za druhé, spojený s tím, naše evangelizační rozhovory musí odrážet Boha s rozprázdněnými rukama, ne s zavřenými pěstmi. Naše evangelizační rozhovory musí odrážet Boha s rozprázdněnými rukama, ne s zavřenými pěstmi. Musíme mít na paměti, že to, jak dělíme o evangelium, má odrážet evangelium. Existuje způsob sdílení evangelia, který podporuje to, co říkáte, nebo vyvrácí to, co říkáte. Mně se mi líbí to, co Martin Lloyd-Jones kázal ve svém sboru v Londýně v 60. letech. Když se s někým dělíte o evangelium, musíte mu ukázat, že se mýlí. Že evangelium je pravda a že vy máte tu pravdu. Někdy je však velmi těžké to udělat s láskou a trpělivostí. Někdy nevědomky překročíme tuto velmi křehkou hranici a začneme se více snažit dokázat, že my máme pravdu, než abychom zachránili duši tohoto člověka.
Jinými slovy, musíme tvrdě pracovat na tom, aby způsob, jakým sdílíme evangelium, byl sám o sobě láskavý nebo láskaplný, nikoliv tvrdý. Když to musí být evangelium, které uráží, vždy to musí být evangelium, který uráží, a ne náš hněv, pýcha nebo způsob, jakým mluvíme. A když lidé říkají hloupé věci, když jí útočí na nás, musíme znovu si vzpomínat na to, co Pavel řekl Titovi. 3:5. Nebo i my jsme kdysi byli nerozumní, neposlušní, bloudící. Byli jsme otroky žádostí, všelijakých rozkoší. Trávili jsme život ve špatnosti, závisti. I když jsme slyšeli evangelium, jsme my pokračovali hříchu v trhlavosti, v neposlušnosti. Slyšeli jsme evangelium, jsme to odmítli. Slyšeli jsme ho znovu, jsme znovu odmítli. Když se však zjevila dobrota a lidu milost Boha, zachránil nás ne na základě skutku, který jsme my činili, nýbrž podle svého milosrdenství, skrze koupel, znovuzrození a obnovou Ducha Svatého. Nemůžeme sdílet evangelium v hněvu nebo samospravedlnosti. Když to děláme, to znamená, že jsme sami zapomněli, jak byl trpělivý Bůh s námi. 2. Timoteovi 2:24-26. Pánův otrok se nemá hádat, nýbrž má být přívětivý, ke všem schopný učit, má být trpělivý a v tichosti kárat odpůrce, snad jim dá Bůh pokání k poznání pravdy. Nezáleží na nás. Nemáme tu moc. Nemůžeme je tlačit do nebe. S trpělivostí musíme znovu a znovu sdílet evangelium způsobem, který ukazuje na Boží trpělivost a lásku. A poslední aplikace. Vše se děje tak, jak Bůh prohlásil. Jestli je jedna jasná aplikace z toho, co jsme viděli dneska, je, že vše se děje přesně tak, jak Bůh prohlásil. Celý tento text nás učí, že vše, co se stalo, děje a bude dít, se bude dít přesně tak, jak Bůh prohlásil. Ježíš přišel jako beránek, aby zemřel za hříšníky, přesně jak Bůh prohlásil. Byl zrazen svým vlastním přítelem, přesně jak Bůh prohlásil. Židé Krista zavrhli a zabili, přesně jak Bůh prohlásil. Ježíš vstal z mrtvých, přesně jak prohlásil Bůh. Evangelium se dostalo k pohanům a mnozí uvěřili, přesně jak Bůh prohlásil. Svět se v současnosti rozpadá. Každý den přicházejí nové zprávy o válkách a další zvěstí o válce, přesně jak Bůh vyhlásil. Po celém světě opět narůstá zúřivé nepřátelství a nelogická nenávist vůči Židům, přesně jak Bůh prohlásil. Pokud se z toho kázání máte něčemu naučit, pak je to, že vše na tomto světě se děje přesně tak, jak Bůh vyhlásil. Brzy zemřete přesně, jak Bůh prohlásil. Brzy stanete před svým stvořitelem přesně, jak Bůh prohlásil. Brzy vstoupíte do svého věčného osudu přesně, jak Bůh prohlásil. Pokud jste uvěřili v Krista, vložili v něj svou víru a odvrátili se od života v hříchu, pak skutečně vstoupíte do Božího království, kde obdržíte dokonalé tělo a budete existovat v dokonalé oslavě po celou věčnosti v přítomnosti svého Pána a Spasitele. Přesně jak Bůh prohlásil. Přesně. Pokud však zůstanete apatičtí,
pokud zůstanete tvrdohlaví a neústupní, pokud odmítnete činit pokání a uvěřit, pokud se odmítnete podřídit, pak budete skutečně uvrženi do vnější temnoty, do onivého jezera, které hoří sírou. A tam budete osobně platit dluh za svůj vlastní hřích po celou věčnost. Přesně jak to Bůh prohlásil. A nebudou žádné výmluvy. Nebudete moci říct, neslyšel jsem. Nebudete moci říct, nerozuměl jsem. Budete moci říct jen, nechtěl jsem. Nechtěl jsem. Nebude to žádné překvapení. Nebude to nic šokující. Bůh nám to ve své milosti řekl stovky let předem. Svět jde kupředu, národy se rozpadají a Kristus se brzy vrátí, aby usedl na svůj vlastní slavný trůn a vládl všem národům, přesně jak Bůh prohlásil. A proto jediná otázka, nejdůležitější otázka ze všech je, jste připraveni? Jste připraveni? Protože všecko dopadne přesně, jak Bůh prohlásil dopředu. Pane Bože, děkujeme ti za tvoje slovo. Děkuji ti, že i dnes ráno zde nakladně, zde v tomto hotelu jsme slyšeli dopředu, co se stane. Jak to dopadne, jak to bude. A Pane, proto nebude možnost pro ty, kteří jsou ještě ve spouře, až budou před tebou stát, nemůžou říct, my jsme neslyšeli, my jsme tomu neporozuměli. My jsme nechtěli. Pane Bože, prosím, abys zlomil srdce každého, který ještě je ve spouře, který je apatetický. A pro nás, Pane, kteří už přijali tento dar, pomoc nám, abychom byli trpěliví, abychom v lásce sdíleli evangelium. Znovu a znovu, pokud je to možné a potřebné. Dej nám otevřené dveře a prosíme tě, Pane, abys zlomil srdce každého člověka v tomto národu. Slituj se, Pane, nad nimi i nad námi. Oslav se v našich životech. Amen.